stabilní. Už se snad slyšíme. Tak, už bych měl být zpátky a mělo by to být vyřešeno. Měl jsem tady potíž s internetem, tak už by to mělo být lepší. Tak, jak jsem teda říkal, Power Automate a formuláře jsou obsaženy v základní licenci Business Basic a výše. Tak, tyhle ty dvě aplikace naleznete jako vždycky v onlineové verzi Officeu, takže portál office.com nebo office.com, kam se přihlásíte firemním účtem a máte tam hnedka na výběr z těch aplikací. Když si dáme na výběr všechny, tak tady právě vidíme i zmiňovaný Formsy, formuláře a Power Automate. Začali bych vám představení těma formulářema. Takhle vypadá základní obrazovka těch formulářů s tím, že máte tady právě možnost vytvářet ať už nový formulář nebo například nový kvíz, který slouží například u nás v podniku jsme to používali, takže jsme měli v rámci firmy nějaké interní školení a právě na ověření těch znalostí z těch interních školení, tak se vytvoří kvíz, kde právě se dá potom ať už přes volby nebo přes zadávání textu se dají vyplňovat body a ty formuláře vám to potom automaticky vyhodnotí. Jo? Pak ve odpovědích jde právě vidět, můžeme si klidně ukázat. Takhle se dá právě i zaškrtnout, která ta odpověď je z nich správná. Dáme tady, že to bude otázka za 2 body, tady potom druhá otázka 2. Tak bude správná druhá možnost a bude za 4 body. Jo, a potom to vypadá následovně s tím, že se zaškrtne, takhle dá se odeslat. No, prosím tě. Jo, děkuju. Tak. Jo, a tady potom, když se klikneme do těch odpovědí, tak právě vidíme, který ty odpovědi byly zaškrtnutý a kolik jich je správně, kolik odpovědělo lidí správně při těch dalších podrobnostech, tak právě tady jdou vidět jména těch uživatelů, který to zodpověděli, jakou možnost odpověděli a jestli ten výsledek byl správný nebo ne. A pak se to dá po případě vždycky všechny ty odpovědi vyexportovat do Excelu a tam právě vidíte i například, jak dlouho tomu danému člověkovi trvalo na toto vyplnit. Já to tady můžu ukázat. A jo, tady vidíme počáteční čas a kdy to ten člověk dokončil, e-mail, jméno, kolik celkem bodů získal, jaký ty možnosti odpovídal. Tak, to můžu dát pryč. Tak, to by bylo ke kvízům. Tak to, ten kvíz. A pak právě máme vytvořený nějaký já jsem si předpřipravil klasický formulář, který se dá přes plusko formulář. A máme ho nazvaný nějak, jako je kniha jíst. Je nadizajnovaný nějak takto s tím, že ať už ten kvíz nebo ten formulář jako takovej můžete si zobrazit jejich náhled, abyste mohli předvyplňovat, ať už mobilní, jak to bude vypadat na mobilu nebo na počítači. A pak tu máme možnost i nějakých motivů. Máme předvyplněný nějaký motivy od Microsoftu a po případě si můžeme nějaký ten motiv přizpůsobit, ať už barvu nebo nějaký obrázek do pozadí si nahrát nějaký vlastní svůj třeba logo společnosti. Jo, máme tady takhle. Pak je tady možnost ze sdílení toho formuláře, ať už právě, že si můžeme nastavit, odpovědět, kdo může odpovědět, jestli kdokoliv, ať už mimo vaší organizaci i v organizaci, nebo jenom lidé v organizaci, anebo konkrétní lidé v organizaci. Jo, to jsou takovýhle 3 možnosti, které jdou nastavit to sdílení. Pak je tu URL adresa pro sdílení, ať už
Tak jak vypadá klasicky, dlouhá URL adresa anebo zkrácená. Máme možnost tu URL adresu zkrátit. A pak tu máme nějaké nastavení toho formuláře, jestli chceme zaznamenávat jméno, ať už když bychom třeba chtěli, aby ten dotazník byl anonymní, tak se právě zaškrtne, aby se nezaznamenávalo jméno. Přijímat odpovědi, jestli můžou, a jestli chceme měnit na náhodný pořadí otázek, aby to bylo vždycky proházený, aby právě člověk si nemohl napsat jedna, že správně bylo u první otázky bylo druhá možnost, tak aby se to mohlo rozšiřovat k těm lidem, tak právě máme možnost zapnout náhodné pořadí. Pak už máme možnost i přizpůsobit zprávu s poděkováním, takže když se ten formulář odešle, tak se tomu člověku zobrazí. Děkujeme za vyplnění knihy jíst. Jo, má klasický odrážkování tam funguje, takže můžeme i takhle udělat jo, jako firma. Tak, a pak tu máme možnost i povolit přijímání odpovědi po odeslání, takže dostanu jakoby e-mail o tom, co odpověděli, že si budou moci své odpovědi stáhnout anebo dostávat e-mailové oznámení o každé odpovědi, takže mě jako vlastníkovi potom dorazí e-mail po každý, kdo to vyplní. Tak. Tohle to bylo asi k těm formulářům asi vše. Pak je tu ještě možnost například ve více jazycích, že se ten formulář může pak přepnout do různých jazyků, že to automaticky přeloží ten překladač od Microsoftu. Takhle zprávě vypadá. Máme tu trošku víc dat. Například jako kolik těch odpovědí se zaznamenalo, průměrná doba vyplňování, jaká byla u těch všech uživatelů, jak se to zprůměrovalo a jestli ten formulář je zapnutý nebo vypnutý. Jo, a pak se dá když tak i vyresetovat ta statistika s tím, že se dá v těch odpovědích přes ty tři tečky odstranit všechny odpovědi, kdyby bylo třeba nějaký druhý kolo, třetí kolo, na to tak, aby se nám tam nepletly ty další odpovědi do toho. Tak, pak je tu to Power Automate. Microsoft tohleto vyvinul v rámci toho Office 365 pro usnadnění repetitivních úkolů. Takže právě máme možnost. Je tam spoustu předvyplněných šablon, který se dají použít. Já nevím, jestli jste se třeba na to koukali, ale těch šablon je tam fakt spoustu, ať už se to dá napojit na Google Drive, na Gmail jako takovej, na Power BI, na nějaký ty analytické služby, na DevOps. Je tam spousta věcí, je tam taky spousta věcí placených, jako například připojení ke SQL serverům a takovýhle, to je v rámci toho Power Automate služba, která se jmenuje, nazývají Premium, takže se mu za ní musí připlatit nebo mít vyšší licenci Power Automateu. Jsou dvě právě, Power Automate plán 1 a plán 2, některý právě ty plán 2 mají v sobě ty Premium zdarma obsažený. Tak, u mě je zatím vytvořený jenom jedno power autom jeden tok, právě automatický, kde právě slouží pro zaznamenání do SharePointového seznamu odpověď z toho. To si následně ukážeme. Tak, máme právě možnost vytvářet nový toky v rámci Power Automateu. Ať už automatizovaný cloudový tok, což znamená, že k tomu slouží nějaká předcházející akce, takže například vyplnění odeslání formuláře jako takového, nebo úprava souboru na SharePointu,
když by se to takhle, pak je tam nějaký okamžitý cloudový tok, který se spouští ručně, plánovaný cloudový tok, že tam máte nastavený nějaký counter, že se má odeslat například první den v měsíci, každý první den v měsíci se má odeslat nějaký e-mail s přílohou, která je na SharePointu, například třeba výsledky za každý měsíc, nebo nějaký ceninky aktualizovaný pro obchodní partnery tak každý měsíc, abyste vy na to nemuseli myslet nebo si dávat upomínky do kalendáře, tak si vytvoříte právě takhle plánovaný cloudový tok, že každý první den nebo 15. nebo 10. je to jedno, jaký den, se odešle právě e-mail nebo se vytvoří nějaká položka na SharePointu, jo, nějaký soubor nebo záznam do nějakého SharePointového seznamu. Dá se tam toho vymýšlet spousty, ať už pro usnadnění té repetitivní práce, kterou vykonáváte a potom chtěli byste ji mít rychlejší a efektivnější. Je to právě pro slouží to Power Automate pro zefektivnění a pro urychlení nějakých repetitivních akcí, který děláte. Tak pak právě pro ten SharePoint, pro ty formuláře jsem si vytvořil na SharePointu nějaký seznam, nějak jsem ho nadizajnoval, jaký auto, nájezd před zapůjčením, nájezd po ukončení, poškození, jestli tam nějaký bylo, potom po případě nějaký foto, ale to už bychom museli zabrousit do Power Apps, to si potom můžeme ukázat taky. Ten tok vypadá nějak následovně, že když se odešle nová odpověď, nějaký IDčko toho formuláře, což je jméno, tak se získají podrobnosti o tom formuláři a ID odpovědi se získává právě z formuláře, když se odešle nová odpověď. A pak se právě vytvoří položka na SharePointovém seznamu s nějakou cestou, nějaký název seznamu. A pak jsou právě dynamický obsah, tomu říkají v Microsoftu, kde se právě zaznamenávají věci z předchozích kroků. Jo, pak v praxi to právě vypadá následovně. Vybereme si, že jsme jeli třeba v Mercedesu. Měl na to 24 tisíc, po ukončení měl 24 591. A nějaké viditelné poškození toho vozidla nebylo. Když dáme odeslat, tak právě se spustí hnedka ten tok. A ten právě uloží daný odpovědi do SharePointového seznamu. Jo, že jeli jsme Mercedesem a právě dá se to potom vyexportovat například do Excelu, aby se viděl nějaký přehled, co kdy, kde, jak. A proto dá se potom, když vy si právě na SharePointu nadizajnujete nějaký SharePointový seznam, tak v integraci se dá zvolit Power Apps. A když dáte vytvořit aplikaci, tak dáme kniha míst, dáme vytvořit, tak se spustí Power Apps. Je třeba, abyste se přihlásili. Tak, ani to nebylo to ověření. Nějakého důvodu to neprojde, protože jsme v anonymním prohlížení. Bych to tady měl. Tak, zkusíme takhle. Já už to nebudu ale přihlášený. Já tady právě, když to pustím pod tu úplně novotnou,
My se tady pustíme do toho SharePointu. Omlouvám se za zdržení. Tak. Tady máme obsah webu. Pustíme si tam knihu jíst. A dáme integrovat do Power Apps. A kniha jíst. Já přihlásit se pomocí jiného účtu. Jasný. Tak, se nám spustí právě průzkumník, okno, které načítá ty Power Apps jako takové. Vždycky ze začátku, úplně s prvním spuštěním, to chvilku trvá. A právě když se na to jde skrze tu integraci těch Power Apps, tak vám to předvytvoří nějakou jednoduchou aplikaci, která se dá potom následně nějak uspůsobovat a modifikovat dle vašeho posouzení, jak potřebujete. Jo, takže vytvořilo to aplikaci s nějakým, kde to načetlo právě už na vytvořený data, s tím, že tady se to dá potom modifikovat, aby tady právě šlo třeba vidět. Dá se vložit popisek do toho. Tak. Jo, tady to vloží hnedka. Item jako poškození. Takže při vložení to tam vložilo, při vložení toho popisku to vložilo hnedka další, jakoby další sloupec z toho seznamu, který tam vložený nebyl. Tak já se jenom napiju. Schlomit v krku. Tak a tady se dá ještě this item. Ne takhle s funkcí, ale dá se tady v textu najest vložit například, aby šlo vidět právě, jaký byl daný nájezd předtím. Takhle právě vidíte, jak je to v rámci jednoho bloku, tak když pohnu jedním itemem, tak se to uspůsobí hnedka na všech, aby to bylo v rámci všeho jednotně. Tak, a co jich. Tak, jo, a vidíme právě. A když potom spustíme tu aplikaci, tak můžeme jít do editace jednotlivých záznamů, tady kliknout na tu štičku, po případě připojit nějakou tu přílohu, kterou jsme třeba vyfotili, že byla přední SPZka ohnutá, tak aby tam byla ta příloha. Můžeme to měnit právě i takhle, že tam nebylo 80 km, ale 79. Jo, a automaticky se nám to propíše v rámci i toho SharePointového seznamu. Se dá editace hnedka, jo. Pak přední ohnutá SPZ plus poškrábaný nárazník. Jo, a pak právě vidíme, že opravdu je ta změna propsaná i hned. Jo, máme i možnost přidání novýho. Dáme, že jsme dali oplem 60 tisíc. 61 tisíc, nic. Jo, a pak máme tady ty. Jo, v rámci Power Apps vytvořenou krásnou jednoduchou aplikaci, která, když na
iOS nebo i Google na Android, tak je v rámci Google Play Storeu, myslím, že se to jmenuje na Androidu, a v rámci iOSu App Store se stáhne aplikace Power Apps, a když se tam člověk připojí s tím svým firemním účtem a má na danou aplikaci oprávnění, tak právě máme možnost, tak se nám tam hnedka automaticky načtou všechny ty aplikace, na který máme oprávnění, tak se nám tam automaticky načtou. Tak. Oprávnění. No, se mi tam podaří se dostat. Testy. Jo, mně se tady právě byl přihlašovací údaj, že jsme tady přihlášený dvěma účty najednou. Takže možná se tam teď momentálně nedostanu, ale nedostanu se ani na to šerování. Pak to následní sdílení vypadá. To ukážu takhle na našich, abych tady byl přihlášený. Jo, super. Tak. To sdílení těch aplikací pak vypadá následovně. Když tady dáme například to IT on demand, nepustíme, tak můžeme to attendance. Jo, tak. Tady přes ty tři tečky a máme právě možnost sdílení, tak máme možnost právě třeba nazdílet. Ať už třeba například hostům v rámci organizace, takže nemusí mít ty lidé všichni firemní účet v rámci vaší domény, takže s nějakou licencí Business Basic a výše. Takže když máte vytvořený i někoho s účtem typu host, tak mu to můžete vše nazdílet také tu aplikaci. Jo, tady právě se dá na to oprávnění je buď to, že může nahlížet do té aplikace a měnit, a nebo spoluvlastník, což znamená, že tu aplikaci může také upravovat. Tak. To by bylo formuláře a Power Automate. Tyhle ty dvě. A to by bylo asi z mé stránky takhle všechno. Já zkusím, jestli máte někdo nějaký dotaz, tak chat anebo unmutnout, tak klidně můžete psát nebo povídat. Já se teď zkusím zamyslet, jestli by nestalo ještě něco za zmínění, co jsem nezmínil během toho.
Tak jestli teda nejsou žádné dotazy, tak bych vám poděkoval za účast a ukončíme dnešní webinář.